Proč děláte? Proč mi to děláte? Proč mi rušíte odběry? Rušíte mi, vy mě rušíte odběry. Dva mi zmizly. Dva. Kurňa. Jus, jako já musím pít zdravě. No, já piju zdravě, protože je to dobrý. Mně to taky extrémně chutná. Nejlepší. Nerušte mi, prosím, odběry, prosím. Profesionální stativ na to. Mám nejlepší softbox na celém světě. Můj merch je jenom já jsem, tohle je merch, můj merch. Je jenom jeden, jako jsou dva na celém světě. Tenhle, který mám u sebe a někdo z vás ho vyhraje. Jeho ho už někdo má. No jo, možná je víc než jeden. Nerušte mi odběry, dejte mi odběry. Zítra ráno vydám video. Bye bye. Nebo dneska večer. Dnes se rysím videem.